Moje bývalá práce v rychlém občerstvení měla ty nejhorší pravidla. Dobrý večer, vítejte v McBurger. Co pro vás dnes mohu udělat? Tlustý muž před pultem neodpověděl. Místo toho zíral na mě s přimhouřenýma očima a pohyboval rty, jako by už jedl naší sodíkovou bombu pro diabetiky. Trpělivě jsem s úsměvem čekal, zatímco on dál zíral na menu. Co je obsaženo ve fit menu? Vypustil z pusy nakonec. No, pane, naše fit menu obsahuje položky z našeho hlavního menu dle vašeho výběru. K tomu dostanete naší fit přílohu a libovolný výběr jednoho z našich osvěžujících nápojů, odpověděl jsem s úsměvem. Muž se ale neobtěžoval se na mě podívat. Všiml jsem si, že stále mimo děk pomlaskává rty. Dám si 3 fit menu. Dobře, pane. A co byste si přál jako hlavní položku? Chci jednou hranolky, jednou cibulové kroužky, jednou koleslav. Skvělá volba, pane. A jako hlavní 2 koly, 1 sprite, všechno velké. Pane, mohl byste prosím, vlastně udělejte 1 hranolky velké. Pane, funguje to tak, že nejdřív musím zvolit hlavní položku menu. Pak chci 5 balíčků vaší sladké chili omáčky a hej! Proč se tam píše, že mi účtují 2 dolary za omáčku? Pane, máme malý poplatek za všechny naše balíčky omáčky, které nejsou součástí hlavního jídla. Platí to pro... Nezaplatím 2 dolary za omáčku. Vypadal, že mě konečně vzal na vědomí. Dobře, dobře. Ahoj, Johnny. Nějaký hubený kluk s rozcuchanými vlasy se najednou objevil a plácl mě po ruce. Všiml jsem si, že nemáš rukavice. Dostal jsem tě. Nepotřebuji rukavice, abych pracoval s hotovostí. Hej, mluvím s vámi. Pane, chcete-li, Johnny, rukavice? Hej, přestaňte zdržovat frontu. Ozvala se ode dveří nějaká paní. Sakra, to je ta stará čarodějnice. Pane, prosím, mám vyřadit omáčku z vaší objednávky? Se svým jídlem nemusím platit za omáčku, mladíku. Slyšel jsi mě? Johnny, je nějaký problém, řekl Terry a vyběhl ze své kanceláře. Nechce platit za omáčku, odpověděl jsem. To by nemusel, pokud je to s jídlem. Dobře, pane, jen se uklidněte, řekl Terry a převzal moji pokladnu. Jaké jídlo jste přesně chtěl? Ale no tak, zakřičel jsem. Děkuji a přeji hezký den, řekl jsem ženě s tím nejpravdivějším úsměvem, jaký jsem za celý den měl. Zatímco jsem předával její objednávku k vyřízení, sledoval jsem, jak hodiny odbíjejí magickou hodinu, která znamená, že můžu konečně jít domů. Byl to úsměv, který mi zůstal na tváři, když jsem odcházel od pokladny. Popadl jsem svůj kabát a úsměv mi okamžitě zmizel z tváře, když ke mně najednou tedy přistoupil a řekl: Johnny, můžu s tebou na chvíli mluvit? Terryho kancelář byl malý koutek v restauraci, který měl pravděpodobně sloužit jako šatna. I když měl židli zasunutou do rohu a já se držel dveří, měli jsme mezi sebou méně než stopu prostoru. Terry si povzdechl. Zíral na podlahu a kousal se do rtu,
zatímco já jsem stál a snažil se, aby mi klika od dveří netlačila do zad. Nebyl to ten typ člověka, kterého bych si mohl vážit, ale ze všech šéfů, které jsem v životě měl, nebyl až tak špatný. Podívej, začal jsem říkat, když nepromluvil. Ohledně dneška, musíš pochopit, ten zákazník byl... Zvedl ruku. Už je to vyřízené, Johnny. Nemá cenu to znovu prožívat. Pořád se mi nepodíval do očí. Ach, odpověděl jsem. Takže... Proč jsem tady? Na chvíli se odmlčel. Díval se před sebe. Ryan odešel, řekl nakonec. Dobře pro něj. Nakonec ke mně vzhlédl s prozíravou tváří. Byl jedním ze dvou směnových vedoucích, kteří mohli pracovat v noci. A Abdul už má tento měsíc tolik odpracovaných hodin. No, znovu odvrátil zrak a znovu si povzdechl. Johnny, jak by se ti líbilo povýšení? Na chvíli jsem se odmlčel. Co? Terry si znovu povzdechl. Jsi nejzkušenější ze všech tady. A já potřebuji někoho, kdo by mi kryl zítřejší večer záda. Takže? Chápu. Dostanu na starost. Myslíš, že to zvládneš, Johnny? Usmál jsem se. Terry si povzdechl a zavrtěl hlavou. Pěkně po pořádku, řekl. Sebral ze stolu kus papíru a podal mi ho. Noční směna je trochu jiná, než na co jsme přes den zvyklí. Máme pár dalších pravidel, která budeš muset dodržovat. Můj úsměv zmizel. Vím, že některé z nich se mohou zdát hloupé, Johnny. Ale říkám ti to hned. Je nutné, abys dodržoval všechna pravidla, která jsou na tom seznamu, a to do puntíku. Také se musíš ujistit, že je budou dodržovat i ostatní zaměstnanci, ale ty budeš šéf. Nechávám své osobní telefonní číslo stejně jako Abdulovo dole pod seznamem pravidel. Pro případ, že by se chtěl na něco zeptat, nebo se stalo něco neobvyklého. Jasné, Johnny. Podíval jsem se na seznam a pak zpátky na Terryho. Potom jsem pomocí triku, který mě naučil můj drahý bratr a který jsem si osvojil prací v rychlém občerstvení, nasadil svůj nejlepší úsměv. Jo, jasně, odpověděl jsem. Příštího večera jsem dojel se svým autem na naše malé, stíné parkoviště. Vkráčel jsem dovnitř se svým nejlepším úsměvem a svou novou černou uniformou. Jerry, večerní manažer, mě přivítal s prázdnou tváří. Rostoucí černé kruhy pod jeho očima opravdu řekly víc než jeho výraz. Terry chtěl, abych se zeptal, četl si pravidla noční směny. Ne, odpověděl jsem. Víte, kdysi dávno mě najala jedna společnost na bezpečnostní pozici, kde jsem také dostal seznam pravidel. Po ztrátě seznamu jsem ho později našel zmuchlaný v kapse, zrovna když jsem náhodou hledal nouzový toaletní papír. Od té doby se stalo jedním z mých životních mot. Toaletní papír je nejlepší využití pro seznam pravidel. Jerry pokrčil rameny a popadl svůj kabát. Dobře tedy, já mám dnes hotovo. Snaž se tohle místo nevyhodit do vzduchu, Johnny. Čas 23:03. V uchu mi zazvonil headset, když jsem zapnul mikrofon. Po tváři se mi rozdíl úsměv. Dobrý večer, vítejte v mrtvole u cesty. Jak vám mohu, když se na mě
personál podíval, začal jsem se nekontrolovatelně smát, stejně jako ostatní. Ahoj, řekl muž na druhém konci, když jsem se dál smál. Mohu si objednat velké menu číslo 13. Obrátil jsem se na jednoho z pracovníků. Můžu se zeptat, co je číslo 13? Sakra, může se někdo z vás podívat na jídelní lístek? Hubený kluk, který mi předchozího dne otravoval kvůli rukavicím, oběhl pult a zíral na jídelní lístek. Johnny, myslím, že 13 nemáme. Ne? Pane, 13 nemáme. Chcete ještě něco? Vidím to přímo v nabídce před... Ta položka nám došla, pane. Pane? Dívka s červenými vlasy otevřela okno a vykoukla ven. Myslím, že odešel, řekla. A hele, máme o problém méně, odpověděl jsem s úsměvem. Čas 23:37. Dobře, vážně, začne to být nepříjemné, když nebudu znát vaše jména. Jak se teda jmenujete? Já jsem John. Cassie, řekla rusovlasá dívka. Toby, řekl hubený kluk s úsměvem. Nils, řekl obtloustlý muž, který převracel hamburgery. Dobře, odpověděl jsem. Takže kolik z vás předtím pracovalo na noční směně? Nikdo nic neřekl, kromě hubeného kluka, který začal mluvit o tom, že je nový, ale já ho ignoroval. Nádherné, dobře, takhle to bude fungovat. Nikdo nebude práskat terimu, co tady děláme, a my všichni... Přední dveře zazvonily, když se otevřely. Dobře, vážně lidi, nikdo nezamkl dveře. Nikdy si nám to neřekl, řekla Cassie. Počkej, zamkneme dveře? Myslel jsem, že tady máme otevřeno 24/7, řekl hubený chlapec. V noci máme pouze obsluhu drive-thru, přihlásil se Nils. Z přední části restaurace se ozvalo rychlé cvakání podpatků po podlaze, když drobná ženská postava klusala k pultu. Podívala se na nás a usmála se. Dobře, to je v pořádku, kluci, mám to. Přistoupil jsem k ženě, která se stále usmívala. Ahoj, řekla. Chtěla bych... Promiň, mamko, ale vnitřek restaurace se zavřel v 11. Moji poddaní zřejmě zapomněli zamknout. Pokud bys však chtěla, můžeš se projít k našemu drive-thru okru. Dřepnout si a natáhnout ruce, jakože řídíš malé neviditelné auto. A moji šikovní pracovníci tobě a tvému imaginárnímu vozidlu s radostí poskytnou nějakou potravu, která ucpává tepny. Na chvíli se odmlčela, stále měla na tváři ten úsměv. Myslím, že ani jednou nemrkla. Ahoj, řekla znovu. Tentokrát o něco vyšším tónem. Chtěla bych dostat... Je mi líto, madam, ale jak jsem právě řekl, můžeme... Suzanin speciál, přerušila mě. Extra krvavý. Chvíli jsem na ní zíral. Cože to chcete? Suzanin speciál. Její rty se trochu rozšířily. Extra... krvavý. Dobře, za prvé, nevím, co to sakra je. Za druhé, chcete to krvavé? Opravdu? Paní, vím, že jste asi neviděla, odkud to jídlo pochází, ale jsem si docela jistý, že můj šéf prostě podplácí potravinovou inspekci. Za třetí, jak jsem řekl, zavřeli jsme restauraci, neobsluhujeme. Sbohem. To, co se stalo potom,
začalo být hodně divné. Víte, čekal jsem, že se tahle dáma možná rozčílí a nechá si zavolat manažera, aby jí pak s velkým nadšením mohl informovat o svém povýšení a vykopl její zadek na chodník před restaurací. Byla to jedna z mých fantazí, kterou jsem měl tak dlouho, že jsem upřímně překvapen, že jsem ji už neuskutečnil. Její úsměv však nezmizel. Místo toho naklonila hlavu mírně, pomalu, jako by byla možná trochu zmatená. Její hlava ale pokračovala dál, až se dostala do pravého úhlu, což jsem ještě u žádného člověka neviděl. Teď bych ten speciál opravdu chtěla. Mám celkem naspěch. Podíval jsem se dozadu na zbytek zaměstnanců, kteří celou scénu sledovali, a pak zpátky na ženu. Hele, vysvětlím ti to. Ne. V okamžiku byl úsměv pryč. Najednou zavrčela, vrhla se přes pult, popadla mě za uniformu a přitáhla si mě, aby se do mě mohla zakousnout. Ježíši Kriste, vykřikl jsem a snažil jsem se jí zadržet. Co to sakra? Casey křičela. Pomoc! Pomozte mi někdo, ta ženská zešílela! Zakřičel jsem, když mě její prsty začaly drásat po tváři. Sakra Toby, přines mop. Mop? Prostě ho přines Toby. Zakřičel jsem, když mě kousla do ruky. Toby vběhl dozadu a málem narazil na Nilse, který vybíhal z kuchyně mi pomoct. Nils se postavil vedle mě, popadl ženu za paže a snažil se jí dostat pryč. Sakra, ta je silná jako bejk, řekl. To mi povídej, odpověděl jsem. Toby vyběhl zpátky ven a pevně si přitiskl mop k hrudi. Dobře, co mám dělat? Praští, Toby. Co? Nestůj tam tak a dělej něco. Toby nerozhodně přešlápl z nohy na nohu. Sakra, Toby, prašť už tu mrchu. Žena zavrčela znovu a obhodila mi obličej s prškou slin. Toby přiběhl a praštil jí mopem. Když mě nepustila, udeřil jí znovu. A znovu, a znovu, a znovu. Casey konečně přiletěla a praštila jí přímo do nosu. Konečně jsem byl volný. Nepřestávejte, křičel jsem. Když jsme všichni společně pracovali jako jeden tým, podařilo se nám ji odmrštit přes celou místnost až ke dveřím. Tam jsme ji všichni čtyři popadli a vytlačili ji ze dveří, které jsme pohotově zamkli. Ta šílená ženská začala bouchat na dveře a slintat po celém skle. Zdála se jako nepříčetná. Za to mi zaplatíte, křičela. Chci svůj zatracený speciál a chci ho hned teď. Promiň, pro tebe žádný speciál. Johnny, řekl Nils a položil mi ruku na paží. Johnny, možná se jí neposmívej. Udrží ta skleněná tabule? Zeptala se Casey. No, řekl jsem, to doufám. Mám zavolat policii? Zeptal se hubený kluk. Ne, myslím, že jí to přestane bavit. Cože? Proč ne? Žádní policajti, když to tady mám na starosti já, Toby. To je jedno z mých pravidel
Buď tak laskav a nespochybňuj to. Čas 0:30. Proč nemůžeme zavolat policajtu? Řekl jsem, nespochybňuj to, Cassie. Ta ženská se ti právě málem zakousla do zadku. Jak můžeš? Žádné policajty. Já jsem tady manažer. Ale ona je stále... Oh. Nils se odmlčel. Ohledl jsem se na dveře. Žena nebyla nikde vidět. Je v tahu, řekl jsem. Vyřešilo se to samo. Policajti nejsou potřeba, dobře? Všichni zpátky ke své práci. Šel jsem za pult a napil se trochu koly, kterou jsem si zdarma načepoval. Výhoda toho, když pracujete v rychlém občerstvení. Casey si sedla ke stanovišti drive-thru a vrátila se k telefonu. Nils něco dělal, jsem si jistý, že to bylo důležité. A ten hubený kluk, ten mě z nějakého důvodu pořád sledoval. Pane, řekl zatímco jsem si naléval kolu. Co sakra chceš, Toby? Já si jen opravdu nejsem jistý, co mám dělat. Povzdechl jsem si, tenhle chlap byl evidentně rozhodnutý být jedním z těch typů, co mě bude stále otravovat. Chlape, běž vyčistit koupelnu nebo tak něco. To zní jako něco, co bychom měli udělat. Dobře, hned na to jdu. Po tváři se mu rozděl potěšený úsměv, jakmile jsem vydal rozkaz. Znovu jsem si povzdechl, jakmile odběhl. Johnny! Najednou někdo zakřičel z kuchyně. Co se děje, Nilsi? Jen pojď sem. Vešel jsem do kuchyně a Cassie šla hned za mnou. Nils ohromeně zíral na jeden z grillů, který byl v rohu místnosti. Tohle tady nebylo, když jsme přišli. Co jako? Ten grill. Jsem si docela jistý, že máme grilly. Máme 3, Johnny. 3 grilly. Teď jsou 4. Dobře, Nilsi, kamaráde, nevím, o co jde, ale smažení je tvoje parketa. Ne, Johnny, má pravdu. Vstoupila do rozhovoru Cassie. Máme 3 grilly. Alespoň jsem si myslela, že ano. Dobře, no to je tedy divné, pronesl jsem zamyšleně. Takovéhle věci, to se tady normálně nestává. Sluchátka přijímající objednávky drive-thru se ozvaly. Cassie, můžeš to vzít? Řekl jsem, než jsem se otočil zpátky k Nilsovi. No kámo, asi zjistí, jestli ten grill funguje. Čas 1:37 ráno. Hej, kam šel sakra Toby? Zeptala se mě náhle Cassie. Poslal jsem ho uklidit koupelnu. Jako co? Před hodinou? Jo, takže? Takže bys ho možná měl jít zkontrolovat. Povzdechl jsem si, posadil se a šel do umýváren. Hej, Toby, ty... Sakra! Když jsem ty dveře otevřel, čelist mi klesla skoro na podlahu. Bylo to, no, řekněme to takhle. Představte si, že byste měli vzít osobu, obrátit její vnitřnosti na ruby a pak ji výbuchem rozsekat na kousky. Pokud vaše představivost nestačí pro vykreslení tohoto obrázku, představte si krev, kousky mozkové hmoty a kousky kůže pokrývající všechny stěny. Kusy orgánů, visící z odpadkového koše na záchodě, zrcadla a přebalovacího pultu. Co se týče kostry, tak té chyběly nohy. Nemám nejmenší tušení, co se s nimi mohlo stát. Trup byl ale hlavou dolů
v záchodové míse. A na zrcadle byl pěkný malý vzkaz. Měli jsme jí dát ten speciál. Johnny, Johnny, co je... O bože, zaječela Cassie. Cassie, co budeme sakra dělat? Ach můj bože, opakovala pořád dokola. Kluci, je všechno v poho... Nils nekřičel, když vstoupil do místnosti jako já a Cassie. Místo toho stuhl jako prkno. Nemluvil, nehýbal se, jen tam stál a všechno vstřebával. Dobře, řekl nakonec, volám ty zatracené policajty. Ne, já zakřičel, žádní policajti, žádní. Na co sakra myslíš? To by vypadá, jako by právě prošel zatraceným mixérem. Jen, heleďte, já mám zkrátka malér. V minulosti jsem dal pár rán jednomu policajtovi v obchodáku a já se zatraceně nechci znovu stěhovat do jiného státu, Nilsi. Pojďme jen, pomalu jsem zavřel dveře do koupelny. Budeme tady, jako bychom to nikdy neviděli. Ranní směna si s tím nějak poradí. Jo, řekl Nils. Volám policajty. Nilsi, říkal jsem, že ne. Nesnaž se mě zastavit, Johnny. Nilsi, jsem manažer směny. Pokud nepřestaneš, slibuji, že napíšu na vedení stížnost pro nekázeň. Nils neodpověděl, zvedl pevnou linku a začal vytáčet. Ahoj, řekl, volám z... Nils vytřeštil oči, když jsem na něj zaútočil. Johnny, co to sakra? Řekl jsem, nedělej to, Nilsi. Říkám, křičel jsem, zatímco jsem se ho snažil odtáhnout od telefonu. Ahoj, ano, je to policie? Sakra, Cassie! Křiknul jsem na Cassie, která se zatím zmocnila telefonu a snažila se zavolat na policii. Cassie, ne! Pustil jsem Nilse, abych se za ní rozběhl, jenže ten mě popadl ze zadu. Ano, jsme u... Promiňte, odkud znáte moje jméno? Přestal jsem bojovat. Nils přestal křičet, i když mě nepustil. Cassie se otočila, aby se na nás podívala. Telefon stále přitisknutý k uchu. Oči měla rozšířené jako talíře. Najednou jen práskla telefonem. To byla ona, řekla. Čas 2:13 ráno. Ona, ta praštěná dáma, zvolal jsem stále v Nilsově sevření. Chudák Cassie neodpověděla, jen vyděšeně zakňučela a kývla hlavou. Najednou mě Nils pustil. Tvrději jsem dopadl na podlahu. A je to, řekl. Johnny, řekni Terrymu, že tady končím. Jdu odsaď do hajzlu. Počkej, Nilsi, odpověděl jsem. Jdu taky. Tohle začíná být příliš děsivé i pro mě. Souhlas, řekla Cassie. Všichni tři jsme vypochodovali ze dveří na parkoviště. Co to sakra, vyšlo Nilsovi z úst. Hej lidi, pamatuje si ještě někdo, že by parkoviště bylo takhle velké? Bylo to, jako by parkoviště nemělo konec. Nekonečná parkovací místa. Děsivá noční světla, ztrácející se vzdáli. První, co mě napadlo, bylo, že tohle je jenom sen. Musí být nějaké jiné vysvětlení. Tohle nemůže být pravda. Nakonec jsme se všichni rozhodli, že se vrátíme do restaurace a počkáme. Alespoň do rána. Stejně jsem tam nebyl schopný najít své auto. Čas
2:45 ráno. Nilsi, Nilsi! Zavolal jsem do kuchyně. Když jsem tam naposledy vstoupil, napočítal jsem 42 mikrovlnek, 72 fritéz a 102 grily. Dívat se do kuchyně bylo jako zírat do džungle nepotřebných kuchyňských spotřebičů. Někde v tom nepořádku jsem neustále cítil vůni masa. Ve skutečnosti jsem opravdu ale nechtěl jít dovnitř. Čas 3:35 ráno. Podařilo se nám obvázat Nilsovu poraněnou paži obalem, který normálně používáme jako obal pro naše hamburgery. Přičemž jsme použili sladkokyselou omáčku jako lepidlo. Navzdory naší veškeré snaze, lékárnička samozřejmě nebyla nikde k nalezení. Některé spotřebiče v kuchyni podle něj ožili a vytvořili primitivní, ale sofistikovanou společnost. Kromě toho jim podle všeho zachutnalo lidské maso. Pokud vás zajímá můj názor, tak skutečně neobvinuji mikrovlnnou společnost za to, že nás považuje za jídlo. Jsme jiný živočišný druh jako oni. A i když jsem inteligentní, já sám si dám třeba steak nebo dobře udělanou chobotnici, když je dobrá příležitost. Tak kdo jsem, abych tohleto soudil? Proto jsme kuchyň zabarikádovali tím, že jsme před dveře naskládali židle. Cassie naostřila všechny rukojeti mopů do špice a Nils ukradl jednu fritézu, takže máme v našem arzenálu i vařící olej. Kromě toho jsme museli vzít náš stroj na zmrzlinu a strčit ho před okno pro drive-thru. Cassie a já jsme pochopitelně nereagovali úplně nejlépe, když se objevil první zákazník bez tváře. Jako, proč vůbec potřebujete jídlo, když nemáte ústa? Neocenil však vůbec náš křik a přestože neměl ústa, stále nám vyhrožoval, že nás nahlásí za diskriminaci. Po této zkušenosti jsem se rozhodl všem říct, že máme zavřeno. Což se jim ale vůbec nelíbilo. Každopádně smažák, který si dal Nils, aby zahnal hlad, se jen zeptal, jaký je účel jeho existence. Čas 4:01 ráno. Švábí a myši z naší restaurace se spojili a prohlásili sodovkové zřídlo jako svého boha a vyhlásili Spojené sodovkové emiráty. Čas 4:13 ráno. Toby žije. Ten blázen zřejmě uklízel druhou toaletu a přitom usnul. Probudili ho stínoví muži. Zpočátku byli strašidelní, ale jako manažer jsem prosadil přísnou politiku, vůbec s nimi do hajzlu nemluvte, která, jak se zdá, zatím funguje. Přál bych si, aby to bylo to nejhorší, co nás nespotkalo. Čas 4:24 ráno. Nebyl to Toby. Čas 4:49 ráno. Společně jsme byli nuceni ustoupit do džungle kuchyňských spotřebičů. Rozlobený zákazník prorazil zmrzlinovým strojem zeď a jakmile to udělal, vzal si zmrzlinový stroj do náruče a řekl, že to bylo vše, co opravdu chtěl. Najednou jsme ovšem byli vystaveni nekonečné řadě zákazníků, které jsme přes hodinu zanedbávali. A rozhodli jsme se,
postavit se mikrovlnkám. Mezi spojenými sodovkovými emiráty a stínovými lidmi vypukl ozbrojený konflikt a ačkoliv to vypadalo, že ani jedna strana ve skutečnosti nevyhrává, nikdo neměl chuť uvíznout v křížové palbě. V současné době scháníme hranolky ve smažovacích mokřadech. Protože byl náš lov velmi úspěšný, smažáci nás žádali, abychom odešli. Také přísahám, že někde v těch grilovacích lesích slyším pípání. Čas 5 hodin 30 minut ráno. Sotva jsme vyvázli živí z kuchyně. Na služebním poli bylo mnoho obětí války. Zdá se, že ve skutečnosti nebyli žádní přeživší. Zdá se však, že sestava drive-thru ustoupila. Už žádná auta, jen prázdné, nekonečné parkoviště, táhnoucí se do prázdna. Celkem nerad se na něj dívám. Vedle nástěnné tabule také zůstal vzkaz. Byl hrubě naškrábaný do pultu a zní: chci svůj speciál. Rozhodli jsme se, že přeostříme rukojeti mopu. Čas 5 hodin 59 minut ráno. Kráva jde. Všichni nakonec zemřeme, Johnny. Všichni z nás. Dokonce i ty. Dokonce i Kelly. Dokonce i Sawyer. Nejsme nic než prach ve větru na umírající planetě v umírajícím vesmíru. Atomy stárnou. Jejich pouta slábnou. Energie se opotřebovává a brzy zbude jen popel z toho, co bylo. Kromě Suzan. Suzan je výjimečná. Speciální Suzan chce Suzaninu specialitu. Měl si dát Suzan její specialitu, Johnny. Hloupá vražedná kráva. Já jsem tady manažer. Nic zvláštního pro tebe, Suzan. Čas 7 hodin ráno. Johnny! Začal jsem křičet, kopat a připravovat se na útěk před monstry. Jen abych viděl Terryho, jak na mě zírá. Johnny, jsi v pořádku? Co se sakra stalo? No, byl to hroznej sen. Ach bože, Terry, to bys nevěřil. Proč stojíme venku? Johnny, přerušil mě, kde je restaurace? Vstal jsem a otočil se. Byli jsme na parkovišti. Tam, kde bývala restaurace, však nebylo nic jiného než špína. Zarovnaná, placatá hlína, prostě nic. Jediné, co široko daleko bylo, je nabídka drive-thru trčící ze země. No, koktal jsem, no víš, jde o to, Johnny, řekl Terry a zíral mrtvě před sebe do prázdna, kde bývala naše skvělá obezitologická klinika. Máš padáka. Tímto jsme došli na konec této creepypasty. Pevně doufám, že se vám tato creepypasta líbila a pokud tomu tak bylo, zanechte svůj like, odběr, případně svůj komentář k této creepypastě. Přeji vám všem pěkný, strašidelný večer.